Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 4. Podstavou kolmého hranolu je rovnoramenný trojúhelník, jehož základna má délku A rovná se 10 cm a úhel při základně má velikost alfa rovná se 40 stupňů 20 minut. Vypočítejte objem tohoto hranolu, je-li obsah jeho pláště roven součtu obsahu jeho podstav. Vyznačíme si důležité údaje v zadání, a to je délka základny A rovná se 10 cm, úhel při základně alfa rovná se 40 stupňů 20 minut. Máme vypočítat objem, je-li obsah pláště roven součtu obsahu jeho podstav. Obsah pláště si označíme S s indexem PL a obsah podstavy si označíme S s indexem P. Objem označíme V. Využijeme vzorce pro obsah pláště, a to je A plus B plus C krát výška hranolu, a vzorec pro výpočet objemu hranolu, a to je obsah podstavy krát výška hranolu. Podstavu hranolu máme nakreslenou zde. Je to rovnoramenný trojúhelník se základnou A. A abychom mohli vypočítat obsah podstavy, musíme stanovit výšku tohoto trojúhelníku. Určíme ji z vyznačeného trojúhelníku ASC, kde délka AS je polovina základny, a to je 5 cm, a zde je zadaný úhel alfa. Potom můžeme psát, že tangens úhlu alfa se rovná protilehlá odvěsna k přilehlé odvěsně, a to je V ku délka AS. A z toho můžeme vypočítat V rovná se tangens úhlu alfa krát délka AS. Dosadíme V rovná se tangens 40 stupňů 20 minut krát délka AS je 5 cm a to se rovná 4,25 cm. Nyní vypočítáme obsah podstavy. Obsah podstavy je roven obsahu trojúhelníka ABC a takový obsah se vypočítá jako základna krát výška děleno dvěmi. Dosadíme základna je 10 cm krát výška je právě vypočítaných 4,25 cm děleno dvěma a to se rovná 21,23 cm. Nyní vypočítáme obsah pláště. Obsah pláště je podle zadání roven součtu obou podstav. A protože obě dvě podstavy jsou stejné, je to dvojnásobek vypočítaného obsahu podstavy. A to se rovná 2 krát 21,23 cm a to se rovná 42,46 cm čtverečních. Nyní nám zbývá ještě určit stranu B. Stranu B určíme podle Pythagorovy věty a to se rovná délka AS na druhou plus V na druhou, to celé pod odmocninou. Dosadíme a dostaneme délka AS je 5 cm na druhou
plus výška 4,25 cm na druhou, to celé pod odmocninou, a dostaneme, že strana B má délku 6,94 cm. Dále potřebujeme ještě určit výšku hranolu ve s čarou. Tu určíme z obsahu pláště. Obsah pláště se rovná obvod podstavy krát výška hranolu. Obvod podstavy se rovná A plus B plus B, kde A je základna a B jsou ramena rovnoramenného trojúhelníku. Dosadíme, obsah podstavy jsme vypočítali 42,46 cm2 a to se rovná A je 10 cm, B je 6,94 cm krát B s čarou. Upravíme, 42,46 se rovná 23,88 V s čarou. A odtud dostaneme, že výška hranolu se rovná 1,78 cm. A zbývá určit objem hranolu. Objem hranolu se vypočítá jako obsah podstavy krát výška hranolu. Obsah podstavy jsme vypočítali, a to je 21,23 cm2 a výška je 1,78 cm a dostaneme, že objem hranolu je 39,6 cm krychlových. Takže můžeme napsat odpověď, objem hranolu je 39,6 cm krychlových.